Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 18. července. Muzeum města Ústí nad Labem láká na prázdninové akce. Město Litoměřice nechává kouření či nekouření na předzahrádkách na majitelích restaurací a hospod. Fotografové z Litoměřicka se mohou hlásit do městské soutěže. Žernosecký půlmaraton 2018. Hlasujte pro město Litoměřice v energeticko-ekologické soutěži. Přestože řada kulturních institucí má přes letní prázdniny zavřeno nebo funguje v omezeném režimu, muzeum města Ústí nad Labem nezahálí ani v době dovoleních a láká na celou řadu výstav a zajímavých akcí. Může tak být dobrou inspirací na výlet i pro turisty, kteří Ústí o prázdninách navštíví. Během celých prázdnin vlastně probíhá takový doprovodný program, který připravili kolegyně z naší muzejní knihovny, jmenuje se Letní čítárna. A v rámci toho programu se uskutečnil třeba úvodní koncert punkrockové skupiny Anton G, byly tady čtení pro děti, teď běží vlastně cyklus setkání s autory z řad vlastně mých kolegů, ať už je to Martin Krsek, Vladimír Cetl nebo ředitel archivu města Ústí nad Labem Petr Karlíček. Vedle toho samozřejmě probíhají ještě další aktivity. Standardně běží výstavy, které jsme prodloužili ještě přes letní prázdniny, takže pořád ještě mají návštěvníci možnost vidět jak tedy výstavu Středověké Ústí, tak sochařské dílo Michála Bílka, nebo výstavu o projektu velkého sídliště Severní terasa a té konfrontaci toho současného stavu s tím ideálním projektem, tak jak se kdysi připravoval. Prodloužená a doplněná výstava byla také výstava Milování v přírodě. A samozřejmě tou novou výstavou, která běží přes léto, v našem muzeu je výstava o kachlových kamnech. Výstava, která samozřejmě na letní teplé dny nepřipadá možná někomu příliš aktuální, ale dřív nebo později ta zima přijde a zeptá se vás, co jste dělali v létě a být připraven teda na zimu je možné právě návštěvou této výstavy. Akce Ústeckého muzea jsou poutavé pro celé rodiny. Při jejich plánování je vždy pamatováno i na děti. O prázdninách se navíc na své přijdou také milovníci vojenské historie. Jsou vlastně připravené i takové ty kontaktní části výstavy, kde i ti malí návštěvníci pod dohledem svých rodičů se mohou aktivně zapojit do řešení různých kvízů, vyzkoušet si stavbu středověkého města nebo vyzkoušet si středověký oděv ve výstavě Středověké Ústí. No, nebo tedy ty kvízy a vzdělanostní informace můžou načerpat ve výstavě Milování v přírodě, kde skutečně máme řadu zajímavých věcí. Je tam také vlastně poprvé možné vidět preparáty orangutana borneského, které jsme vlastně získali vlastně těsně před prázdninami. Takže k tomu je celá řada vlastně takových aktivačních prvků v rámci těchto výstav. Jinak my budeme samozřejmě během letních měsíců aktivní i v jiných oblastech, nebo jsme aktivní v jiných oblastech. Samozřejmě připravujeme i nějaká překvapení pro návštěvníky a rozhodně samotné prázdniny, pokud se přiblíží k jejich konci, tak letos budou u nás na Ústecku ve znamení takového trochu méně kulatého, ale také významného regionálního výročí, a to je 205 let bitvy u Chlumce, kdy vlastně 31. srpna, poslední den srpna, se uskuteční takový průjezd městem napoleonských vojsk s nějakým doprovodným programem u nás v muzeu a pak 1. září v sobotu odpoledne v Chlumci na historickém bojišti proběhne rekonstrukce této bitvy. Program Muzea města Ústí nad Labem a veškeré potřebné informace naleznete na stránkách muzeumústí.cz. Město Litoměřice nebude plošně zakazovat a postihovat kouření v případě venkovních posezení u restaurací, hospod a kaváren. Nejasná pasáž protikuřáckého zákona se dá totiž vykládat různými způsoby a jasno v tom nemají provozovatelé pohostinství, úředníci ani strážníci. Město proto nyní přichází s jasným stanoviskem. Kouření či nekouření na předzahrádkách je plně v kompetenci jejich provozovatelů.
Zákon zakazuje kouření uvnitř a co se týká předzahrádek nebo pergol, tak podle našeho názoru ten zákon jasný není. A já jsem zastáncem spíš menší regulace než větší. Vznikaly nám nekuřácké restaurace už před platností zákona. Myslím si, že přílišné zákazy nic neřeší, tak jsme se rozhodli, že nepůjdeme tím extenzivním výkladem zákona, nebudeme vymáhat povinné nekouření na předzahrádkách, ať si to rozhodne každý provozovatel sám, kdy, v které době, nebo zda předzahrádka bude kuřácká nebo nekuřácká, je to v kompetenci majitelů nebo provozovatelů těchto prostor. Litoměřická radnice už na toto téma rozeslala otevřený dopis místním podnikatelům, aby do celé záležitosti vnesla jasné stanovisko o postoji města. Bylo to proto, že právě jak je ten zákon nejasný, tak to městští strážníci asi v pořádku v té minulé době nebo nedávné době vymáhali nekouření. Měli jsme stížnosti od provozovatelů restaurací a bufetů, že je to pro ně velký problém a myslím si, že toto by nikomu vadit nemuselo, ať si to každý zreguluje z těch provozovatelů sám. Šikovní fotografové obdivující krásy českého středohoří zpozorněte. Blíží se totiž u závěrka 7. ročníku soutěže Život a cestovní ruch v českém středohoří, vyhlášená v létě loňského roku skupinou Fotoporod. Fotografie lze zasílat již jen do 31. srpna. Poté zasedne porota složená z profesionálních i amatérských fotografů, která vybere ty nejlepší. V soutěži pro letošek dochází ke změně pravidel. Vyhlášená je pouze jedna kategorie, která je společná pro jednotlivé snímky i série. Přihlásit lze 1 až 3 kusy jednotlivých fotografií nebo jednu sérii o maximálním počtu 4 snímky nebo obojí současně. Sběrným místem pro fotografie je infocentrum v podloubí radnice na Mírovém náměstí. Více informací o pravidlech stejně jako vítězné snímky z předchozích ročníků naleznete na webových stránkách www.e-fotosoutěž.cz. Už po páté se ve Velkých Žernosekách běžel půlmaraton. Rok od roku oblíbenější závod krajinou mikroregionu Porta Bohemica si letos nenechalo ujít 64 závodníků. Poprvé si žernoseckého půlmaratonu všimli také běžci ze zahraničí a tak se akce, která původně vznikla pro partu kamarádů, stala oficiálně mezinárodním závodem. Dokázali jsme, ani nevím jak které, ale dokázali jsme to, že přijela elitní česká běžkyně Zuzka Rusínová. Jako klasicky každý rok se zúčastní Lukáš Konečný, náš bývalý profesionální mistr světa v boxu. A dokonce jsme to dotáhli až tak daleko, že už nejsme jenom český závod, ale jsme mezikontinentální závod. Máme tam dokonce jednoho borce až z dalekého Konga. Trať zůstala stejná, je v lepším stavu než loni, protože je absolutně suchá a i v těch pasážích, kde je hodně bláta, tak tam je to suché. Poučili jsme se z toho, že loni nám nějací dobráci zkazili trasování trati, takže v okolí Varoště byly velké problémy. Letos jsme to natrasovali lépe a i jsme trať kontrolovali do poslední chvíle. Máme to uděláno tak, že prakticky v každé obci, kterou probíhají závodníci, tak tam mají občerstvení, je to na Kamíku, je to v Tlučni, je to v Hliné a je to potom na Knoblovce. V cíli bude následovat rozdílení cen, máme ceny pro muže a ženy do 40 let a ceny pro muže a ženy na 40 let. Tím bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří se o to zasloužili. Cen máme opravdu hodně a jsou velice hodnotné. Mezi cenami se objevilo například výborné žernosecké víno, pivo a další dary od obce Velké Žernoseky a regionálních společenství. Protože ve Velkých Žernosekách o prázdninách žijí především pohybem, bude i další zdejší společenská akce sportovní. Proběhne už 4. srpna a tentokrát si na své přijdou plavci všech věkových kategorií. 4.8. o 14 hodin se v Žernosekách koná tradiční akce, taky 5. ročník Žernosecké ploutve. Je to 800 metrová plavba po Labi, po proudu z pískovny z jezera Žernoseckého k Žernoseckému přístavišti a tam bych chtěl sportomilovné obyvatele našeho okresu také pozvat.
Podrobnosti o žernosecké ploutvi a kompletní výsledky žernoseckého půlmaratonu včas naleznete na www.velke-žernoseky.cz. Město Litoměřice se zapojilo do prestižní energetické a ekologické soutěže E.ON Energy Globe a postoupilo do druhého kola v kategorii obec s přihlášeným projektem Litoměřice město s energií. O vítězi rozhodne veřejnost v online hlasování, přičemž každý z hlasujících může vyhrát čtyřměsíční zapůjčení vozu Škoda Kodiaq, vysavač Míle, dárkovou kartu od Hornbachu nebo sadu dlát a šroubováků. Hlasovat je možné až do 30. září. Cílem soutěže je ocenit projekty a nápady, které pomáhají šetřit přírodu a energie. Litoměřice dlouhodobě snižují energetickou náročnost městských budov, zavádí ekologická a energetická zlepšení a snaží se inspirovat své obyvatele k trvale udržitelnému rozvoji města. Například finančním příspěvkem nebo pořízením solárního systému pro přípravu teplé vody. Litoměřice rovněž renovovaly 3 mateřské školy v energetickém standardu blízkém pasivním domům a metodou EPC renovovaly další 13 městských objektů. Město rovněž využívá elektromobily a elektrokola, podporuje hydroelektrárnu a přes 3000 metrů čtverečních podpořených solárních kolektorů nebo solární elektrárny umístěné i na střechách městských budov. Dalším ze záměrů města je například hlubinný geotermální vrt, jehož tepelnou energii plánuje město využívat v systému centrálního zásobování teplem. V plánu je i vybudování první energeticky aktivní veřejné budovy v České republice, bytů pro mladé začínající rodiny. Pokud si i vy myslíte, že si Litoměřice za svůj energetický progres zaslouží ocenění, hlasujte pro ně na stránkách www.energyglobe.cz. Od 26. června do 16. září opět v Litoměřicích otevírají své brány turistům vybrané objekty v rámci produktu Okruh církevních památek. Okruh pro letošní rok zahrnuje 8 zastávek: katedrálu, věž u katedrály, děkanský kostel všech svatých, kostel svatého Jakuba, kostel zvěstování Panny Marie, diecézní muzeum, barokní a středověkou expozici galerie a vyhlídkovou věž Kalich. Po jednotlivých památkách turisty provedou školení průvodci převážně z řad studentů Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Destinační agentura České středohoří upravila okruh i pro školy. Voucher na všech 8 památek lze zakoupit za cenu vstupu do 3 památek v hodnotě 150 korun v infocentru, v kostele všech svatých nebo v katedrále svatého Štěpána. Návštěvníci navíc do zakoupených voucherů sbírají razítka a po získání 3 si mohou dopřát třetinku piva nebo limonády v biskupském pivovaru u svatého Štěpána nebo si dát kávu v kavárně Fair Cafe v parku Václava Havla. Děti se zase pobaví u tištěného hravého průvodce, který památky přiblíží zábavnou formou. Projekt připravila destinační agentura České středohoří ve spolupráci s partnery. Více informací na www.českestředohoří.info. V sobotu 21. července můžete s dětmi vyrazit na 3 veterány. Slavnou pohádku Jana Wericha s nestárnoucími písněmi autorské dvojce Uhlíř Svěrák si můžete vychutnat v krásném prostředí vodního hradu v Budyni nad Ohří od 17 hodin. Ve stejný čas ovšem druhý den v neděli bude pódium patřit koncertu Mariana Vojtka. Slovenský tenorový operní a muzikálový zpěvák je českému publiku velmi dobře znám z oblíbených muzikálů Drákula, Monte Cristo, Jekyll a Hyde, Phantom opery, Ples upírů a mnoha dalších. Neméně významná je také jeho účast v operách a operetách.